Nacházíme se na nábřeží mezi Hůčákem a mostem u Soutoku a tady nám došlo k té situaci, že nějaký dobrovolník nám vlastně vysadil do lipového stromořadí tady ty ořešáky. Je to ořešák vlašský, jsou to malý špičáky, pravděpodobně vypěstovaný ze semínka, ale problém je v tom, že do tohoto stromořadí historického se ten ořešák jednak nehodí, co se týče druhu, jednak ten výpěstek je příliš malý na takhle atraktivní prostředí a v neposlední řadě, jak je tady vidět, tak tady vlastně po obou stranách už byly vysazeny v minulosti nové lípy a ten spon těch lip je jednoznačně daný, měl by být pravidelný a navazovat na ty stromy původní a ten ořešák by se sem nevešel. A my máme v plánu vlastně v současné době pokračovat v té výsadbě lipového stromořadí, doplňovat ty lípy a budeme nuceni ty ořešáky odsud odstranit. To znamená, že pokud ten, kdo je sem vysadil, tak pokud si je chce dát někam jinam, tak je možnost ještě do začátku dubna, protože začátkem dubna to budeme dělat a potom ty ořešáky odstraníme. S tím, že vlastně ta sazanice, která tady bude, tak je vidět tamhle lípa z podzima, ten rozdíl je evidentní, kdy prostě to je standardní výpěstek, alejový strom, o obvodu kmínku 12-14 cm, výšku má kolem 3 metrů, a aby to trošku tady vypadalo. Jinak samozřejmě, co se týče legislativy, tak ta výsadba navazuje na kácení těch dožilých stromů, které tady byly a my jsme krom jiného samozřejmě povinni dodržet rozhodnutí o povolení ke kácení, kde v podmínkách toho rozhodnutí je výsadba právě těch lip, které budeme vysazovat začátkem dubna. A takový apel pro všechny ostatní, než se někdo do něčeho pustí a jde někam vysazovat stromy, byť teda s dobrým úmyslem, tak je vždycky dobré si zjistit, kdo je vlastníkem pozemku, toho vlastníka kontaktovat a zjistit si, jestli ta výsadba tam má nějaké opodstatnění nebo šanci na úspěch. Vždycky by s tím měl souhlasit vlastník. Těch stromů, pokud vím, tak jich tady je 8. My tady budeme sázet 11 lip.